谁？Nebo ty jsi to vyrvala! Takhle se u nás hasí. Takhle se u nás hasí. Strigo, už je to na TT! Na nějakým tom plechu nebo co? Potřebujeme ale. Ale to je dobrý. Co myslel? No tak to ne. Potřebujeme i pod tím tohle to. Nelej, pojď se, jestli to pod tím je hoří. Jo, hoří, strejdo. Jo. Jo, hoří. Jo. Hodně? Fuj, no docela nevím. Jo, fuj. Jdeme to dodívat. Jo. Jo.